Šup sem s Adámkem. Upozorňuju, že to není na udání. Ten, kdo tě udával, je Josef Vladař a je to hospodář sousedního mysliveckého sdružení. Tohle to fakt není na udání, to už bylo ve večerních ažských, kdy se už byly fotky. Jako. Jaroslav Adámek na štontě zřejmě používá válečné střelivo, protože v praxi ukázal, co je to rozborka liščí zvěře, co je to náhlá smrt rozptylem, nejenom horizontálním, ale i vertikálním. A protože jsme nedohledali znaky, vůbec jsme se neptali, jestli je to fena nebo pes, ale vůbec jsme žádný znaky nedohledali, barvu, zbytky něčeho. Už prý někdo dokonce sušil maso na stromě. Po průletu válečné střely. Prostě takhle my škodnou nelovíme tady u nás těch mysliveckých sdružení. Takhle my se tady nechováme k té škodní. To i ty děvčata, co tady dneska slovili, podívej se na to, jak to tady střelili. Vedle kolega, tady to leží, aspoň to vypadá jako slovená liška, prostě já nevím. Nelíbí se mi to a je to špatný. Ale já musím i tomu hospodaři, že se to těžko vykazuje jako jeden kus. Jako prostě, slyšíte, jak vám to tahá za uši, prostě to je blbost, to nejde.